Jo. Takže se ptám, vy jste byli v Africe, co jste tam poznali? My jsme byli na stáži teďka v únoru, na 3 týdenní stáži na pobřeží Slonoviny, kde jsme poctivě tančili a hráli asi 5 hodin denně. A studovali jsme nový rytmy, aby jsme měli to cvičit. Takže já vám moc krát děkuju, ještě ty nebo uvidíte tančit a zpívat. Jedna z nich je Malíste, kde se zpívá. Nevím, nezjistila jsem, kdo to je, nebo co je to Malíste, ale říká se, vrať se domů, chceme tě zpátky. Od té doby, což jsi odišel, trpíme. Chceme tě zpátky. Malíste. Malíste, boju nekaja. jednom ocelému zajímalo, jestli jedníček to je vlastně americký ostrov, který přešel do Jižní Afriky a tam si z něj vlastně udělali protestní píseň. Ta píseň se původně jmenovala Ježíš přichází, Ježíš přijde. A oni vlastně z toho upravením textu získali svoboda přijde, ano, já vím, Ježíš přijde, ano, já vím, spravedlnost přijde, ano, já vím. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. náboženství. První se jmenuje Babala Kubala. A je to píseň ze Senegalu. A v textu se zpívá Je čas sklizně. Jo, je čas na sklizeň duší. A my máme takovou těžkou choreografii, až nikdy se nestalo, že bychom